Takže čau lidi, tady je zase Rajče.cz a vítám vás u dalšího dílu ze hry Score. Tak, omlouvám se, že jde tolik slyšet, jak třeba mačkám tlačítka, to je proto, že vlastně já si asi tady zpřátelím nějakého toho, protože bych potřeboval do smyčky, aby nás když tak chránil. Tak, mám zpřátelím, abych ho chtěl do smyčky. Prvního ve smyčce, teď bych chtěl nějaký jiný druh, co jsme se třeba zpřátelili, tam vidíme na mapě další, to je co za druh, to není on, nebo je to on. Tamhle kostra, tu si vezmeme, jestli slyšíte mou sestru v pozadí, tak se omlouvám. Tak. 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 Tak, zkusme se s nás přátelit. Ano, já bych řekl, že to vyjde. Ano, vyšlo to. Tak. Ní! Já idiot. Pryč, pryč. Letím. Takže už máme smečku, protože nám zabili. Což je hodně špatné. Takže si asi zkusíme Když jste s těma elefantama, nebo co to je? Tak. Takže to asi nepůjde, protože oni mají. Jste tady vy. No, pardon, že jsem se ptal. Tak, jestli slyšíte moc můj mezarík, jak se omlouvám, protože já mám zvuk. Mikrofon je moc blízko klávesnice. Tak, najíme se. A dneska zkusím dosáhnout toho, aby jsme měli třetího člena ve smyčce. Zkusíme se přátelit tady s tímhle. Jestli to půjde. Když nebudu mít tanec. Vlastně tanec už máme dokonce na dvojice, čtverce. Hlavně se budou mít. Má lepší. Tak, zkusíme si. To neplatí. Tak už mám. Dáme naši speciální schopnost. A hned to bude. Mladě. Já se s tebou chci zpřátelit. Štvete mě. Tak. Byť aby dali zpívání, to nejde snad. S tím jsem nespřátelím, takže neměl asi zpívat. Nebo prostě ho má zpívání nebo mladou. Tak, zkusme jít někam dál, protože jsme dlouho už nikam se moc nevydali. Protože nás jsme nezvolili vždycky tady tím. Jo, už dopadne, že se někam netudu. Tak.
Kdyby někde to mohl být. Tady je, že bychom si rozpřátelili. To neplatí. Ještě jednou. Tak, zkusme se zpřátelit s někým jiným, když tenhle má svý záležitosti. Tady jsou nějací ptáci, kdy moc bych řekl nechci za do smečky, protože jsou to bíložravci, já bych chtěl spíš masožravce do smečky, by mě měli chránit. Co jsem dostal, úvod a sprint, to nemá na nic. Ne, s tím se zkusme zpřátelit. Tak. Takhle jsme to dám. To neplatí, měl lepší původ. Jsme asi nespřátelné, které jsou dobrý. A tady je nějak, tady jsou kostry, to se nebude moc hodit. Tady je ještě jedna a ta je velká. To bude nějaká dobrá část určitě. Zase nějaká, přijde někam. Je se jedna plice. A tady je další velká. Dvě velké dokonce, to se nám hodně hodí. Noha. Má být noha. Tady je nic. Jo, až teď je ta noha. Tanec 5, sprint 4 a rychlost 5. To by se nám šiklo, ale co? Jsme se taky zpřátelíme, jestli nebudou mít tak. Tak. To neplatí, oni mají polohu. Jsou dobří v poloze všichni, to neplatí. Zkusme se s tím myslet. A jo, to už jsou naši přátelé. Ach jo. Já už nevím se zpřátelit. Vážně už nevím, s kým se zpřátelit. Kdybych tam udělal kratší, nevím, jestli minut, protože moc nemám náladu, ani tak prostě nemám náladu, takže teď to asi ukončím, tak ahoj u dalšího videa.